Čaute lidi, zdravím vás u dalšího videa. V tomto videu budeme hrát Akinatora, sice v angličtině, ale jdeme na to. Tak, budeme hádat první třeba stejka. Ano. Točí videa v angličtině? Ne. Nevím. Jo, je z České republiky. Není gamer. Ne. Jo, má víc jak milion odběratelů. To ne. Asi jo. Pardubice, probably. Probably. No. Probably. Cast. Oh, yes. No. Hrabl. Yes. A je to steak, ano. Hrabl znamená, když tak hrebel, jo. Je to on? Nebo aspoň teda myslím, že to... Počkejte, já si zeslabím televizi. Byste ji tady neslyšeli ještě. Jde ovladač? Ty vole, lidi, jo, tady je. Mám to skoro na nulu, mám to na dvojce. Tak se díváme na reklamu. You lose? Co? Try again. No ne, já nechci nic stahovat. Když tak Akinator můžete v Google Play tam nainstalovat, je to úplně zdarma. Není to žádná reklama na to, žádná spolupráce, když tak. Tak dobrý, tak jdeme zkusit uhádnout Buxe ne. Nebo jo, Buxtrixe. Minecraft video. Roblox gamer, nevím. Ne. To taky ne. Nevím. Horror games, no. No. Asi jo. Bion, ne. Já nevím. Jo! Není to ment. Nevím. No. Jo. Ne. Smusa? Ale to jsem nechtěl. Nic tady bude. Atlet, ne. A tak, ty vole. Aneoli natáčela někdy na to. Ten vypadal tak mladě. Dívejte se na něho, jo. Ne, ten nechci nic dělat. Dobrý, tak poslední kolo a ty vole zasraný reklamy, ty vole. Jestli to dám, tak jsem nejlepší. Ty vole, tam jsem chtěl skočit. Ok, Pardubice. Bojernichov. Ale já to nechci stahovat. Ty vole, co to je? Bojernichov.
Ty vole. Tak, jdeme hrát. A teďka budeme hádat třeba... Taryho. Jak to zkusil? Ne, není gamer. Je z České republiky. Není holka. Jo. Počkej, mami, za zpoždění. Jo. Tak to už je jasný. Tady takový pičus. Když jsem na to díval tady, tak se neomlouvám. To kokot, co si udělal na té festivalu, nebo kde to bylo, na Kalenovo, nebo nevím kde. Je to hrozný. Podle mě ty testy jsou fake. Prostě. Jako je to tady, no. Ale radši bych dal no. No, dám no. Jako byl to tady, ale dám no. Tak, tohle je pro dnešní video konec a zatím čau a zanechte tady odběr a like a zvoneček, aby vám neotekly žádný další videa. Je vám to jasný, jinak si vás najdu. Honzíku, třeba ty, dám ti prdělopich. No, Tomášku, ty seš kámoš dobrý, ale někdy mě fakt dokážeš nasrat hodně vele. Takže zatím čaues.